Tak co? Čekaj, víš co, já jdu domů. No, se podívat domů. No, ježišmarja. Ty vole, mě nohy. Jsem tahal těžký palety, ty vole. V piči, ty vole, už. Jsem nějaký starý. Fakt, že jo? Ani k stáru, ani k stáru, ani k stáru. Nemám v životě ani páru. Nekoukej na to, mám tam bordel. Furt je to stěhuju řeči. To hrozný prostě. Bordel všude. Zatím nikdo. Nemají čas. Nechuť se na mě koukat. Počkej, než na vždycky ostro. Tak co? 1. září v pondělí, tak co lidi? Co budete dělat? Jsem na to psychicky připravený. Máme tady 5 lidí. Všechny vás hrozně zdravím. Měl jsem trošku pauzu od natáčení Harry Press. Hi, how are you? What you doing? Měl jsem trošku pauzu, jako od natáčení videí bylo v tom, že prostě teďka je přítelkyně a chystám se na dovču a na dovče právě je velká možnost toho, že prostě budou nějaký vlogy, jakoby nějaký videa o Řecku. Harry Pnes, zdravím tě, ahoj. Ahoj, říkám tvoje jméno, Harry Pnes. Tak ty mi za to můžeš dát odběr, že jo? Že se takto domluvíme. A teďka právě, že jo, jsem v novém stavu. Jsem hrozně šťastný, spokojený a prostě tak teďka jakoby ty sociální sítě šly trošku stranou. Ale letím na dovolenou sám. A to je nějaká slečna, nevím, neznají dači tam ukrajinský, neznají, jak se jmenuješ? A prostě teďka měl jsem koupený zájezd do Řecka, ještě než jako jsem začal mít vztah. A prostě nakonec letím sám, že jo. Ještě, že mám takovou přítelkyni, která řekne prostě, hele, víš co, leti tam sám, potřebuješ si odpočinout, takže ten týden beze mě přežije, což je jako dobrý, víš.
ale prostě jako příště jako letíme spolu. Ale právě, že letím do Řecka a mám v plánu natáčet mrtě jakoby videu, že jo, na YouTube. Prostě chci jako natočit mrtě jako videa jakoby o prostředí, o památkách, prostě o jídle, o pití. Tak to jídlo pití znám, ono to je podobné jako, prostě jako v Albánii, že jo. Ale jsem hrozně zvědavý, ale přitom se mi zase nechce. Tak prostě nastává takový ten problém, že prostě, jakože když dáš ty dva magnety prostě na stejné straně k sobě a oni jdou od sebe, že jo, protože já jsem se na to dovolenou hrozně těšil, ale netušil jsem, že prostě nebudu sám, že jo, ale jako jo, tak nějak se to podá. A tak co, tak člověk se pak má jakoby víc jakoby na co těšit, že jo, až toho druhého uvidí, že jo. Ale tak jako trošku jsem na vás zanevřel, jako s těma prostě pořadama, že jo, prostě ty pořady o vaření a tak trošku jako my jsme vážili teďka tyjo, týden v kuse, hele, kamarádi, týden v kuse, non-stop, každý večer. Vážili jsme si něco prostě pro sebe a pak do práce jsme to brali, že jo, ale